Hanna Jungová, konferenční tlumočnice, která pracuje na generálním ředitelství pro tlumočení Evropské komise. Tak vás vítám ve studiu, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Budete bez těch sluchátek hodně nervózní, když je nebudete mít. Myslím, že to vydržím. Vidím, že vy máte úplně jiná sluchátka, než máme my, že jsou, že tady hodně přikryjí uši, zatímco my máme sluchátka, se kterými je potřeba hýbat, abyste si upravila, jak slyšíte řečníka a jak slyšíte sebe, jak kontrolujete to vlastní tlumočení. Takže ta naše sluchátka jsou úplně jiná a možná, že tahle by mě až příliš odizolovala. Tak, důležité je, abychom se slyšeli. Asi nejčastější otázka na úvod, napadne to každého, kdo někdy možná se snažil přetlumočit, i když v amatérské rovině, řeč někoho jiného. Co udělá tlumočník, když má okno zásek? Nemůže si vzpomenout, nebo třeba špatně rozumí, ale ta řeč nemilosrdně plyne dál. No, tak jednak teda první věc je, že to by se vám skutečně nemělo stát, že byste měla nějaký zásadní výpadek. Samozřejmě, že můžete mít špatný den, může se vám stát, že akusticky dobře neslyšíte, i když máme techniky, kteří stejně jako asi tady v rádiu, kteří prostě tohle to ošetří, aby všechno bylo technicky připravené. Ale pokud třeba by se vám stalo, že nerozumíte nějaké skutečně klíčové slovo a nemáte na čem stavět, nemáte z čeho vařit, no tak pak naštěstí nejste při simultánním tlumočení nikdy sama. Je to týmová práce, takže máte vždycky kolegu, který vám může v takovéhle kritické chvíli pomoci a může vám prostě dohledat, napovědět to, co nevíte. Tlumočnická konzole má jeden knoflík, kterým můžete tedy vypnout zvuk, že vás není slyšet a můžete se prostě v rychlosti zeptat. Toho, kdo sedí vedle vás? Toho, kdo sedí vedle vás, váš kolega, který to s vámi sleduje. Je skutečně důležité, aby simultánní tlumočení nikdy nedělal člověk sám, protože tím, že těch činností, které děláte zároveň, je celá řada, proto se to jmenuje simultánní. Jo? Často je ten názor, že se to jmenuje simultánní, protože vy tlumočíte současně s řečníkem, což je ale pravda jenom do určité míry. Vy jste stejně vždycky za tím řečníkem, protože můžete začít tlumočit až ve chvíli, kdy máte nějakou ucelenou informaci, kterou můžete předat. Vy netlumočíte slova, ale myšlenky, takže můžete začít tlumočit, až když ta myšlenka je zpracovatelná. Takže úplně takhle to není. Simultánní se to jmenuje, protože simultánně děláte několik činností najednou. Posloucháte, analyzujete, přemýšlíte o tom, co jste slyšela, překládáte to do jiné řeči, mluvíte, kontrolujete to, jak jste mluvila, někdy taky pracujete ještě s textem, nebo si děláte poznámky, čísla a jména si musíte třeba zapsat. Takže to jsou všechno činnosti, které děláte najednou. A může se samozřejmě stát, že v nějaké kritičtější situaci nastane nějaký zkrat a něco prostě v tu chvíli nevíte. Máte samozřejmě kolegy, kteří vám to hodí. No a co když ten člověk huhňá nebo má nějakou výraznou varu řeči, takže vlastně ani ten kolega prostě vy řeknete, co říkal, a on se na vás otočí, říká, já mu taky nerozumím. No tak vy prostě musíte rozumět, jako to je ta vaše práce, takže jako musíte se snažit, ale jinak prostě další věc je, že když nerozumíte, no tak prostě počkáte, že jo, kontext vám vždycky pomůže. Když si nejste jistá, kam ten řečník míří, no tak prostě doufáte, že v další větě, ve druhé nebo ve třetí větě se vám to ujasní. Takže vy, když nevíte, tak se držíte trochu při zdi, necháte to sdělení na obecnější úrovni, tak abyste věděla, kam z té obecnější úrovně to potom namířit podle toho, jak se to dál vyvine. To je prostě technika, kterou se naučíte, že jo, když tady nabýváte ty dovednosti profesní, které k té práci potřebujete. Řada politických projevů je sice dlouhá, ale bezobsažná. Tedy oni jsou dlouhé a bezobsažné někdy i nepolitické projevy, i na té soukromé rovině, ale když vlastně člověk v té kabině sedí, jak se mu s tím pracuje? No tak především není na tlumočníkovi, aby nějak hodnotil, jestli je ten projev takový nebo makový. A jestli je projev obsažný nebo není, to záleží také na tom, kdo ho poslouchá a pro koho ten projev je. Takže on se třeba může zdát bezobsažný vám, ale může někdy u politických projevů záležet na každém slově. Řada věcí je tam mezi řádky, takže ono to může někdy tak znít, že to je bezobsažné, ale nebývá to úplně bezobsažné. No, u těch politických projevů to je docela náročné, protože když to hodně přeženu, tak tlumočník, který by udělal chybu, může rozpoutat nadnárodní konflikt v podstatě.
No, já myslím, že tohle to se malinko přehání, protože kdyby se měl spustit válečný konflikt, tak se skutečně nespustí na základě tlumočení a v jedné chvíli. Takže tohle si myslím, že je trošičku jako nadnesené, že by tlumočník mohl takhle strašně jako způsobit nějaké nedorozumění, které by vedlo až k válečnému konfliktu. Já to myslím, že se skutečně pak nějakému nedorozumění v politické rovině. No, tak nedorozumění patří ke komunikaci. Těžko si představit, že by to tak nebylo. A ani to vlastně na tom tlumočení nějak nezávisí. Vy, když budete hovořit s manželem v jednom jazyce o věci, kterou oba dobře znáte a už jste o ní hodněkrát mluvili, tak stejně se vám může stát, že vy máte pocit, že jste něco řekla a ten druhý to tak vůbec nepochopil. Když je to ve dvou řečech, tak samozřejmě je to riziko trošičku vyšší. Nicméně tlumočník... Samozřejmě, je to jedna hlava navíc, takže může se samozřejmě stát, že tam k nějakému nedorozumění dojde. Nicméně ten tlumočník je na to nedorozumění vycvičen, umí ho poznat na 100 honů, když by mohlo nastat a umí s tím pracovat. Takže on vám může také pomoci, hlavně v těch záležitostech kulturní povahy, tomu nedorozumění předejít. Takže v tom je tlumočení velice pohodlné. Buďme konkrétní, právě třeba v tom nedorozumění té národní povahy. Pojďme směřovat k angličtině, kterou spousta lidí ovládá, ale my mluvíme tím globálním esperantem, ne tou skutečnou angličtinou. Jak se třeba tam můžou projevit nějaké drobné nuance, rozdíly a tak dále, které ten tlumočník právě, když to umí, tak hravě vlastně pomůže převést? Tak s tou globální angličtinou je to skutečně poměrně složité, protože jednak je to jazykový nástroj, který je dost osekaný. Tu angličtinu i tu globální každý ovládá trošičku jinak a jenom do určité míry. A jestli je to pořád ještě jeden jazyk, o tom bychom mohli dlouze diskutovat, protože skutečně to, jak mluví anglicky Dán, nebo jak mluví anglicky Španěl, to jsou prostě dvě odlišné planety a musíte se s tím nějak umět vyrovnat. Začíná to výslovností. Přízvukem, který v některých případech je značný. A pak samozřejmě i používání slov, prostě nemusí mít to slovo, jak ho ten člověk použije, přesně ten význam, jak byste to interpretovala, kdyby to řekl Brit, a potom všechny ty záležitosti kulturní povahy, že jo, jako každý si promítá vlastní kulturu, ne nutně kulturu toho jazyka, kterým hovoří. Takže ta globální angličtina jako dorozumívací prostředek, to je otázka, prostě do jaké míry to funguje. Musíme se s tím vyrovnávat, je to prostě realita, ale myslím si, že pořád ještě v kontextu mnohojazyčných jednání v institucích Evropské unie, pokud můžete, mnohem lepší hovořit mateřským jazykem než globální angličtinou. Vážně? Ano. Pokud máte možnost využít tlumočení, tak ta komunikace probíhá mnohem lépe. I když samozřejmě je to na řečníkovi, my do toho nezasahujeme a může mít samozřejmě svoje důvody, proč se rozhodne hovořit nějakým jiným jazykem, anglicky nebo jiným jazykem, nemusí to být nutně angličtina. Ale myslím, že to dorozumění, my to vidíme každý den z toho našeho pohledu z kabiny, je prostě probíhá lépe ta komunikace, když je ta možnost využít tlumočení. Co když některý z těch politiků má pocit, že potřebuje přednést nebo potřebuje mluvit, vyjednávat v jazyce, který není jeho vlastní, ale jenom třeba aby ukázal, že to umí. Je to dobrý nápad? Jak kdy, samozřejmě to zase záleží na něm, někdy to může být hezké, že prostě ukáže vstřícnost, uděláte vstřícné gesto, že mluvíte prostě jazykem těch svých politických partnerů. Na druhou stranu, když se jedná třeba o nějaké vyjednávání, tak myslím, že hovořit v jazyce protistrany v žádném případě není výhodné. Vás to připraví jako o psychologickou pozici, o teritorium, navíc prostě nebudete nikdy mluvit tak dobře jako rodilý mluvčí. Nikdy asi neumíte úplně dohlídnout nuance všeho toho, co říkáte. Takže třeba v tom kontextu mnohojazyčných jednání v institucích Evropské unie, myslím, že pokud máte možnost hovořit mateřským jazykem a využít služeb tlumočníka, tak že to je zdaleka nejlepší prostě řešení. Jo. Vy ovládáte 6 světových jazyků, v některých dokážete i přemýšlet. Kdybyste vyjednávala za Českou republiku, jakou řečí byste mluvila? No určitě česky.
Určitě česky. A může se stát, že třeba některý z těch politiků řekne, já budu mluvit česky, ale ze začátku budu mluvit anglicky, jenom abych ukázal dobrou vůli. Ano, víte vy tohle dopředu? Tak někdy to víme, někdy to nevíme, že jo, ty situace jsou různé a prostě přizpůsobujeme se flexibilně tomu, co se děje. Když se budeme bavit o zdroji současného nedorozumění v moderním světě, může za to více třeba zkratkovitost, kterou jsme se naučili používat právě díky jednotlivým nástrojům, ať už jsou to sociální sítě, nebo emotikony třeba. Je to věc, která prospívá komunikaci, anebo jí trošičku škrtí? Já bych řekla, že to určitě komunikaci spíš škrtí, zkratkovitost spojená prostě s rychlostí, pokud se bavíme teda ne úplně o tlumočení, ale o té komunikaci přes sociální sítě, tak tam si myslím, že asi nejhorší je, že vlastně vy máte často pocit, že jste něčemu přesně rozuměla, hodně si domýšlíte a už vzhledem k tomu, že to není přímá komunikace, tak prostě nemáte možnost si ověřit, jestli to tak skutečně bylo nebo ne. Takže nejen, že tam dochází k nedorozuměním, ale často si těch nedorozumění vůbec nevšimnete, protože jste stoprocentně přesvědčená, že jste rozuměla dobře. Vy jste takže si to přeložila po svém. Je to skutečně trošku iluzorní svět a myslím, že to komunikaci vlastně moc jako pomáhat nemusí. No. Záleží na tom, jak to použijete. Navíc těmi emotikony se dá docela slušně klamat. Pošlete někomu smajlíka a on nevidí, že na druhé straně stojí osoba, která je ubračená a naprosto zoufalá. Přesně tak. No. Tohle se ale vlastně v té profesionální komunikaci při tom tlumočení nemá jak stát. No, jako myslíte nedorozumění při tlumočení, samozřejmě nevzniká takhle, že jo, my nepíšeme, pracujeme s mluveným projevem, s mluvenou řečí a to je úplně něco jiného než řeč psaná, takže tam jste pořád jakoby v přímém kontaktu. To nedorozumění může vzniknout například v případě té globální angličtiny tím, že nerozlišíte přesně hned ten přízvuk, tu odchylku od té standardní angličtiny, tak jak by měla být a tak dále. To se samozřejmě stát někdy může. Po kolika hodinách takové špičkové práce je člověk unavený? Máte nějaké kvóty, jak dlouho můžete a kdy už vlastně člověk tak vydrží asi teoreticky, víc? Teoreticky byste neměla nikdy pracovat déle než 10 hodin denně v kabině, přičemž zase v kabině nejste sama. Těch jazyků je 24, takže ne na každém jednání samozřejmě je jazykový režim, který pokrývá úplně celou škálu těch jazyků, ale je jich docela hodně, třeba na Radě Evropské unie, kde skutečně tedy se tlumočí ze 24 jazyků do 24 jazyků, takže i proto je nás v kabině víc, abychom prostě pokryli co nejširší škálu těch jazyků přímo, abychom mohli tlumočit přímo, no a pak také proto, abychom si pomáhali, abychom se střídali. Takže v ideálním případě byste neměla tlumočit déle než 20 až 30 minut v kuse. Po půl hodině výzkumy vlastně prokazují, že kvalita vašeho tlumočení může začít docela strmě klesat, aniž byste si toho všimla úplně v té první fázi. Takže samozřejmě je potřeba, abychom se mohli střídat. Dáváte si nějaký signál, nebo je to prostě během přestávky mezi řečníky? Jak to funguje? Tak snažíme se samozřejmě, aby to bylo během přestávky mezi řečníky, aby pro posluchače to bylo pohodlné, že se vystřídáme. Můžeme na sebe samozřejmě mrknout, můžeme se chviličku vypnout a domluvit se, jak to budeme dělat, ale jinak vlastně už jsme tak vycvičení, že víme, jak to střídání probíhá, takže prostě měříme si to a propojujeme to s tím kritériem, že se střídáme podle jazyků. Takže když třeba někdo mluví italsky a já vím, že tlumočím z italštiny, tak bez ohledu na to, jestli zrovna je na mě řada nebo ne, no tak samozřejmě tlumočím já. Takže střídáme se i podle toho, kterou řečí zrovna se mluví. Pilotáž. Když se řekne pilotáž, tak pro většinu lidí je to jasné, někdo sedí za kniplem a řídí. Pilotáž ovšem ve vašem slangu znamená úplně něco jiného. Co to je? Pilotáž je užitečný nástroj, který vlastně umožňuje fungování multilingvismu. Jak už jsme řekli, tak těch jazyků je 24 úředních. Někde je jich dokonce i více, protože třeba se jednání účastní hosté z Číny nebo z Ruské federace a hnedka máte třeba o dva jazyky více. No a ta pilotáž vlastně znamená, že vy tlumočíte třeba z češtiny do nějakého jazyka, angličtina, němčina, francouzština, to bývá nejčastěji, nebo třeba italština, španělština. A
kolegové v jiných kabinách, v jiných, na jiných jazykových kanálech, kteří třeba česky přímo neumí, tak tlumočí z toho vašeho cizího jazyka, z toho vašeho tlumočení do cizího jazyka. Takže je to vlastně takový most, je to tlumočení přes nějaký jazyk. Tu čínštinu a někdo by čistě teoreticky neuměl, tak vy tlumočíte do angličtiny a on z té angličtiny tlumočí do čínštiny. Ano, přesně. Ne, z té angličtiny tlumočí třeba právě do češtiny nebo litevštiny nebo maďarštiny, jo. Poměrně náročná věc. Vy mluvíte šesti jazyky. Jakým způsobem vlastně ty jazyky používáte během své práce? Myslím tím, z čeho do čeho tlumočíte? Nejčastěji. Já tlumočím nejčastěji do češtiny. To je takový systém, který máme v institucích právě zase kvůli tomu, že máme vysoký počet úředních jazyků. Tak zatímco třeba tady v Praze nebo vlastně na jakémkoliv národním volném trhu se tlumočí většinou s jedním jazykem oběma směry. To je úplně nejčastější. A u nás je to tak, že tlumočíme nejčastěji do mateřského jazyka, kde se samozřejmě předpokládá, že ten ovládáte nejlépe, z širší škály různých jazyků. Takže já tlumočím do češtiny a pak taky ještě dělám teda tu pilotáž z češtiny do italštiny, což je můj cizí aktivní jazyk. Tam ta znalost musí být skutečně velice dobrá, zatímco u těch ostatních jazyků, ze kterých tlumočíte, ale do kterých netlumočíte, tak musíte všemu rozumět, ale nemusíte třeba mít tak dobrý přízvuk nebo nemusíte si dělat starosti, pokud prostě děláte třeba nějaké gramatické chyby při mluveném projevu, protože do toho netlumočíte, vám jde o to, abyste přesně rozuměla. Honza píše, rád bych se zeptal, kolik umíte jazyku a co je pravdy na tom, že když už jich umíte šest, potom už je snadné naučit se další? No, já bych řekla, že je to tak, že nejtěžší je učit se první a druhý jazyk, řekla bych, protože vlastně teprve se učíte, co to znamená mluvit cizím jazykem. A že to není jenom o tom, že na svoji strukturu jazykovou, na ten svůj mateřský jazyk naroubujete nějaký další, ale že skutečně se musíte otevřít trošku jiné semantické struktuře, jiné kultuře, jinému myšlení a tak dále. To je nejtěžší pochopit, zvyknout si na to, sebrat nějak prostě tu odvahu se tím směrem vydat. A když už to umíte, no tak samozřejmě, že kus cesty máte za sebou, když se učíte další cizí jazyk. Ale od druhého nebo třetího dál pak vzniká další problém a to je udržet ty jazyky prostě při životě, protože asi není žádná taková chvíle v lidském životě, kdy si můžete říct, že ten jazyk prostě už umíte. I mateřský jazyk musíte opečovávat, kdybyste ho nepoužívala nebo nečetla jste, nepřemýšlela o tom jazyce, no tak nebo ho nepoužívala, což se může stát, když člověk třeba žije v zahraničí a tak dále, tak on vám začne upadat, už vám prostě řada věcí nebude tak naskakovat nebo nebudete tak dobře rozumět. Takže jazyk se prostě učíte celý život. No a od třetího dál samozřejmě začíná ten problém, že se vám můžou začít plést, učíte se čtvrtý, no a ten třetí se vám začne zhoršovat, protože se hodně soustředíte na ten čtvrtý, takže pak už vám to tak jako fluktuje a musíte trošku na tom zapracovat. No. Je to jednodušší, když je člověk v nějaké jazykové skupině třeba germánských jazyků a přibírá další germánský jazyk, protože v podstatě naskakuje na tu stejnou strukturu? Samozřejmě, ale zase tam vznikají problémy, že ty jazyky jsou si blízko, takže něco vypadá, že je podobné nebo stejné, ale stejné to být nemusí. To jsou například takzvaní false friends, falešní přátelé, slova, která vypadají stejně, znějí stejně, ale znamenají něco jiného, třeba i něco diametrálně odlišného ve dvou podobných jazycích. Takže tam si můžete snadno naběhnout, že máte pocit, že jste rozuměla, ale není to tak, jo. Posloucháte dopolední radiožurnál, je tady další otázka na Hanu Jungovou. Petr Adamík z Frištáku píše, nebylo by jednodušší, efektivnější a levnější, kdyby byl v Evropské unii jen jeden, maximálně tři úřední jazyky, a to angličtina, němčina a francouzština. Je to přece dlouhodobě neudržitelné překládat do 27 jazyků.
No tak ta myšlenka je samozřejmě jako velice chytlavá, ale jednak nevím, podle čeho bychom tedy ty jazyky vybrali, nebo podle čeho to pán vybral, že by to měla být zrovna angličtina, němčina, francouzština. Mně by to podle přišlo četnosti, no, nevím. No, ale tak jako to by znamenalo, že prostě některé země jsou v podstatně výhodnější pozici než jiné, že jo, to je první věc. A druhá věc je, jak bychom to udělali s demokracií, takže volili bychom jenom ty politiky, kteří ovládají tyhle ty tři jazyky. U nás v Čechách vybírali bychom politiky podle jejich jazykových schopností, to by samozřejmě nešlo. A teďko jako my bychom měli tohleto omezení a Německo ne. Jo, neumím si to úplně představit. Ani po této stránce. Nejenom po té stránce komunikační, ale vlastně ani po té stránce politické. Myslím, že skutečně nic takového možné není a že by bylo neudržitelné komunikovat v těch úředních jazycích. Já si myslím, že to není neudržitelné. Nejen, že si to myslím, ale už prostě vidíme, že ten multilingvismus opravdu funguje a ta kulturní a jazyková rozmanitost k Evropě prostě neoddělitelně patří a myslím, že by byla velká chyba se chtít toho nějak zbavit. To je prostě naše identita. Já bych teď skočila k něčemu, na co se už půl hodiny chystám, ale pořád je to tak zajímavé, že se k tomu nemůžu dostat. Strojové překlady. Bavíte se u nich hodně? No, tak první věc, kterou je potřeba říci, že my jsme teda tlumočníci, takže tam jde o mluvenou řeč. Ne o překlady. Ne, překlady jsou psaná řeč, jo. A hlavně teda v evropských institucích je tohleto úplně jednoznačně oddělené, takže my skutečně nepřekládáme, neděláme písemné překlady. No a u mluvené řeči tam prostě to strojové tlumočení vlastně neexistuje, protože ta mluvená řeč je velký oříšek pro umělou inteligenci z mnoha důvodů. Jednak protože ty významové složky mluvené řeči jsou strašně často neverbální, dokonce jsou považují se za určující. Takže to ten stroj nevidí, nemá jak by si to vyfotil, jak by to zpracoval. A další věc je, že i kdybychom prostě brali tu hlasovou analýzu, to, jak mluvím já a jak mluvíte vy, přestože mluvíme obě česky, tak má strašně širokou frekvenční škálu, která není úplně snadno zpracovatelná pro ten stroj, takže on té mluvené řeči zatím ještě nerozumí. Ale jinak u psaného překladu tam samozřejmě se používají, pokud vím, jo, nejsem tady na to odborník, ale pokud vím, tak se používají různé tedy ty nástroje CAT, že jo, na strojově podporovaný překlad. Ten stroj vám může nesmírně pomoci, nesmírně vám může usnadnit práci, ale překládat za člověka prostě nemůže, protože řeči nerozumí. Navíc, takže když já nějakému muži řeknu darling nebo miláčku a budu bestie. Přesně tak, jo. tak ten stroj si s tím asi neporadí. On dvojakosti prostě nerozumí. Ta umělá inteligence pracuje jenom se slovy a slova jsou jenom takové kotvy. Slova jsou prostě šipky, která vám na nějaký význam ukazují, ale prostě význam toho, co říkáte, nebo váš záměr, ten se neskládá jenom ze slov a při překladu i při tlumočení nejde o to, abyste hledala překladové ekvivalenty, ale o to, abyste prostě převedla myšlenku přesně pro toho, kdo má o ní zájem. Takže tlumočíte myšlenky, ne slova. Samozřejmě. Pojďme na další otázky našich posluchačů. Kudy vedla její cesta k perfektní znalosti cizích jazyků a k tlumočení? Jsou to prestižní školy, zkušenosti v zahraničí, rodiče, ptá se Martin. Tak rodiče ne, my jsme česká rodina, jednojazyčná rodina. Já jsem se začala učit asi ve 12 letech rusky, že jo, takže to ještě bylo povinné ve škole. A potom ve 14 italsky, to byl asi ten zlom, tam jsem teda přišla na chuť tomu, že se učím cizí jazyk a tu italštinu mám dodnes prostě strašně ráda. Ve 14 to je neobvyklé vybrat si italštinu. No já jsem chodila na takové to dvojjazyčné gymnázium, to byla úplná náhoda, jo, já jsem chodila na dvojjazyčné gymnázium, které bylo hrozně blízko v Bohnicích, kde jsme tehdy bydleli, a tam bylo prostě gymnázium s italštinou, já jsem se na něj přihlásila, v podstatě mě k tomu žádné jako vznešené důvody nějak nevedly, prostě se to tak nějak naskytlo, ale udělala jsem dobře. Takže začala jsem se učit brzy tu italštinu, tu jsem se naučila zdaleka nejlíp ze všech těch ostatních jazyků a cesta ke tlumočení potom byla docela klikatá. Já jsem vystudovala filologii právě na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy,
italianistiku a lusitanistiku, takže italštinu, portugalštinu, a původně jsem si nebyla úplně jistá, čím bych chtěla být. Měla jsem ráda, mám pořád literaturu a zajímala jsem se o literární překlad, ale potom tak nějak zvítězilo prostě to tlumočení z mnoha důvodů. Takže po té filologii potom jsem chodila do postgraduálního studia na ústavu translatologie, evropský kurz konferenčního tlumočení, stále ještě tam tohleto běží, to je takový roční postgraduální program, kde ústav translatologie právě ve spolupráci už s evropskými institucemi připravuje konferenční tlumočníky vyloženě za tímto účelem. No a potom tlumočit jsem vlastně trošku začala už na vysoké škole, firemní tlumočení, doprovodné tlumočení, to je vynikající škola pro konferenčního tlumočníka, tak to jsem dělala a potom už pak ta cesta prostě vedla do toho Bruselu. No. Vybrala jste si, protože vy jste si mohla vybrat spoustu jiných možností, mohla jste překládat, sedět u počítače a tak dále. To simultánní tlumočení jste si vybrala, protože to je větší dobrodružství třeba? No, já jsem si ho vybrala, protože jako dodnes ráda překládám, ale dělat to pořád každý den jako hlavní činnost, na to já nejsem zas takový samotář. Já jsem sice introvert, ale samotář nejsem a u toho překladu jste prostě hodně sama, hodně pracujete u počítače s knihami a tak dále a já jsem prostě chtěla být mezi lidmi a vlastně dodnes mě i teoreticky víc zajímá mluvená řeč než psaná. Pojďme na další otázky. Který systém tlumočnického systému je pro vás nejpříjemnější na ovládání? A teď se ptá se Michal, a já vůbec nevím, na co se ptá, vy to víte? No, tak máme vlastně v konferenčním tlumočení takové dva hlavní způsoby, že jo, simultánní tlumočení, to znamená, že jste v kabině, máte sluchátka, mikrofon, to takzvané tady kabinové tlumočení, a potom je tlumočení konsekutivní. To znamená, že řečník mluví, vy si děláte poznámky a tlumočíte, až když on domluví. Přičemž u toho konferenčního tlumočení skutečně to není věta po větě, protože nemůžete třeba prezidenta nebo premiéra přerušovat a teď si to otlumočím a pak předám slovo zpátky, takže vy musíte být schopná přetlumočit tak 5-6 minut souvislého projevu za použití těch poznámek. Tak možná, že myslí pán, co je pro mě příjemnější. Já mám ráda obojí, my vlastně v Bruselu tlumočíme z 98% v kabině dneska, ale to konsekutivní tlumočení mám hrozně ráda, protože tam jste přímo s těmi lidmi a má to prostě něco do sebe. Je na tom hezké, že ve chvíli, kdy začnete tlumočit, tak už víte, kam ten řečník mířil. V kabině to nevíte, prostě se to odhalujete to krok za krokem společně s nimi. Mluvíte 6 jazyky, mě by zajímalo, jaké knížky čtete, v jakém jazyce, jak to máte? No, tak čtu hlavně česky, italsky a anglicky, občas francouzsky. A jinak já, že o těch 6 jazyků, ono to zní hrdě, jo, ale neumím třeba to, co ovládám v italštině, neovládám nutně například ve francouzštině nebo v portugalštině, kde skutečně jsem se víc zaměřila na to porozumění. Samozřejmě, že mluvím, ale nemluvím tak jako italsky. Jo. Ta znalost prostě není úplně stejná ve všech jazycích, přičemž teda pro to konferenční tlumočení podstatné je rozumět. Takže francouzský pravopis mě moc netrápí, abych se přiznala, abych to můžu takhle říct. Naučte mě přepínat mezi jazyky, abych se nezbláznila, protože tlumočit z mateřštiny do nějakého jiného jazyka nebo obráceně je v pořádku, ale ve chvíli, kdy jste mimo svůj jazykový systém a používáte dva jiné jazyky, jak to udělat, aby se to nemíchalo? No, tak prostě musíte si představit, že přehazujete výhybku, no. A trošku si na to zvyknout. A zvyknete si, to je asi praxe a cvik hlavně. Poslední otázka, ke které se dostaneme. Dobrý den, jaký je názor paní Jungové na vyučování latiny ve školách? Bylo by přínosné? Upřímně řečeno, myslím si, že ano. Mě samotnou mrzí, že neumím latinu víc do hloubky, protože já jsem ji měla až na vysoké škole, na gymnáziu jsme si ji neučili a co mě mrzí úplně nejvíc je, že jsem se neučila starou řečtinu, to bych byla strašně ráda. Myslím si, že to je prostě základ
základ evropské kultury, že je dobré do toho mít nějaký vhled. Možná, že to nebude úplně pro všechny studenty gymnázia, ale myslím si, že je prostě celá řada povolání, kde vám je tohleto velice cenné a naučí vás to prostě spoustu dovedností, které se vám hodí k celé řadě věcí. I když to tak nevypadá a člověk si myslí, že vlastně učit se mrtvý jazyk, že je k ničemu v dnešní praktické době, ale skutečně to k ničemu není. Pak teď promluvila filoložka. Hana Jungová, konferenční tlumočnice, byla dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělala čas, ať se vám daří. Já vám děkuji moc za pozvání a doufám, že se třeba ještě někdy uvidíme, bylo to moc příjemné. Moc ráda. Lucie Výborná přeje krásný víkend. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.